Nyní jste svědky něčeho, co jen tak neuvidíte. Stvoření Lega. Ukážeme si první postavičku. A to je Harry Potter. Harry Potter má velice pěkné provedení. A je provedení stejně pěkně jako všechny ostatní postavičky z Lego Harry Pottera. Toto je zrovna postavička z jezera. Jako další postavičku ukážeme Mima. Mim. Velice pěkné provedení. Má dokonce 3 hlavy. Samozřejmě emocionální 3 hlavy. Vypadá velice pěkně. Zejména z pohledu, který vám ukážeme právě teď vidíte ten nejhezčí pohled na tohoto Mima.